Největší světová mládežnická organizace IMCA slaví 170 let od svého založení. Oslavy se nevyhnuly ani Ústí nad Labem. Zaměstnanci, příznivci a přátelé zdejší IMCA se sešli v hotelu Clarion, aby této celosvětově prospěšné organizaci popřáli hodně štěstí. Večer byl plný hudebníků, tanečníků, divadelníků a také herců, v čele s moderátorem večera Janem Ťoupalíkem. Celou akci provázela rodinná atmosféra a všichni se dobře bavili. Já přeji jim se ještě dalších 170 let minimálně. A hlavně, hlavně štěstí. Štěstí je důležitý. Já přeju IMCA dobré zaměstnance, protože ty jsou důležitý, hlavně je to vždycky o týmu. Přeju nové členy a aby se hlavně dařilo Nízkoprahu, což je důležitý pro nás. Největší a nejrozšířenější mládežnická organizace IMCA sdružuje lidi ve 122 zemích světa. V České republice má více než 3000 členů. Organizace IMCA sice funguje na křesťanských principech, je ale otevřena všem lidem bez ohledu na náboženství, pohlaví, rasu a sociální postavení. Dětem a mladým lidem se snaží nabídnout především pestrou kvalitu aktivit pro trávení volného času.